Takže lidi, jsem zpět, musel jsem to udělat, takže jsem se stopnul nahrávání. To bude vlastně pokračování tohoto tutoriálu, tak si zajdete tam, kam už se vám to vlastně stáhlo. Já to mám v mých souborech, všechny soubory dám, jde více storage a tady dám download. A tady mám Minecraft Pocket Edition. Já jsem si vybral zrovna tohle, nevím proč, ale prostě proto. A pokud se vám ukáže tohle, tak dáte si neznámé zdroje. Jo, počkej, tam jsem vlastně odinstalovat tam ten Minecraft Pocket Edition, co mám 0.12.1 Alpha Build 1, takže to smažu. To tam vlastně to být nemůže, to prostě musím smazat. Vlastně když odinstalujete tu instalaci, tak odinstalujete jenom instalaci. Takže tak mě napočítáme, ale to nevadí lidi. Že už by se prostě odinstalovala instalačka, že by se prostě odinstalovala už ta hra. Nevím, není to tak udělané, nepochopil jsem to nikdy. Tak já musím odinstalovat Minecraft Pocket Edition, vymazat vše, ano, není odinstalovat. Ano, že 6 dostupných útolů. Jo. Tak jo, už mám odinstalovaný Minecraft Pocket Edition, tak ho můžu znova nainstalovat. Vidíte, už to tady mám stáhlý, takže tak, na nastavení. Jo, pokud vám toto ukáže, tak dejte nastavení a dejte neznámé zdroje, dáte klikně na neznámé zdroje a dáte OK. Tu fajfku nedávejte pryč, to tam musí být. Takže tak. No. Jo, je to vlastně toho pokračování toho videa, kdy jsem to musel už stopnout do nahrávání úplně, že jsem to přestal natáčet. A tím to vlastně dokončím. Já už dám otevřít a doufám, že to bude verze 0.12.3, což by měla být super verze. Jo a vidíte 0.12.3 alfa. No nic. Počkejte. No nic, to je pro toto video všechno. Pokud vám toto... Počkejte. Tak. No nic, pokud se vám toto vstřihnuté video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář, čus!